Příjemné první zářijové nedělní poledne vám všem. Vítám vás u přehledu toho nejdůležitějšího a nejzajímavějšího, co přinesl uplynulý týden. Začíná diskusní pořad televize Nova 7, čili 7 dní. Ve světě se tento týden mnoho dobrého nepřihodilo. Minulou neděli zahynula tragicky princezna Diana, včera byla za značné pozornosti celého světa pohřbena. V Jeruzalémě opět teroristický útok zabil několik lidí a v závěru týdne zemřela matka Tereza. V Praze zase řada významných světových osobností, bývalých i současných politiků, řešila globální problémy našeho světa na prahu nového tisíciletí. Na naší politické scéně se nic převratného nestalo. Nepočítáme-li snahu vlády, snahu částečně úspěšnou, prosadit úspory ve státním rozpočtu. Jinak pokračovalo klasické stranické hašteření, které se tentokrát točilo okolo prodeje státního majetku, ať už šlo o karlovarskou Becherovku či tanky z výzbroje naší armády. S poslední kauzou je spojena snaha ministra vnitra pokusit se o odvolání předsedy sněmovny. A právě ministra Jana Rumla vítám teď v našem studiu. Dobrý den. Dobrý den. Připomínám, že Jan Rumel je členem ODS. Jeho protihráčem nebude nikdo jiný než jeho věčný rival a kritik, stínový ministr vnitra, sociální demokracie Jaroslav Bašta. Dobrý den. Dobrý den. Hovořit budeme o většině problémů, o kterých jsem se zmínil. Nevyhneme se ani kritice vlády za chování okolo povodní. A na závěr pořadu jedno takové trochu osobní téma, je to avizovaný odchod, byť již několikrát avizovaný ministra Rumla z politiky, případně z postu ministra vnitra. Takže pojďme na to. Britská princezna Diana a její egyptský přítel podlehli v Paříži následkům těžké autonehody, když se snažili v luxusní limuzíně uniknout dotěrným fotoreportérům. Francouzská prokuratura obvinila skupinu fotografů, kteří jsou podezřelí z trestných činů neposkytnutí pomoci a neúmyslného zabití. Francouzská policie je také na stopě agentury, která nabízí fotografie zraněné Diany za $1 000 000. Pane, kolem toho případu se rozvinula řada diskuzí, afér, ten pohřeb byl velmi mediálně sledován. Vraťme se jenom k tomu události před tím týdnem, k té smrti. Myslíte si, že za její smrt jsou z etického hlediska jednoznačně odpovědní ti novináři, kteří se snažili zachytit, vyfotografovat? Vy jste taky také byl novinářem, čili začnu vás. Myslím, že vinit novináři se smrti princezny Diany je hloupost. Že jakákoliv generalizace a kladení viny na jednu profesi za cokoliv prostě je nesmysl. Prostě tady se jaksi ukazuje, že možná se konkrétní lidé, skutečně novináři, v tomto případě prostě mohli mít podílení smrti a to nechť vyšetří francouzské prostě justiční orgány, ale jaksi generalizovat je strašně nebezpečné. Já bych to chtěl spojit s otázkou, o které se strašně diskutuje, kam vlastně ty novináři až jako můžou, kde je ta hranice. A my jsme na to velmi citliví v České republice po více než 40 letech komunismu a máme takovou v sobě základní tezi, že svoboda slova je hodnota sama o sobě a že má taky někdy, že tato teze nebo tento fakt má prostě i někdy svou prostě krutou daň. Odečítat tu daň od té svobody slova znamená odečítat od té svobody slova a já se hrozně bojím toho, kde bychom se zastavili. A samozřejmě, že svoboda není ničím jiným než prostor pro osobní odpovědnost a že vždycky záleží na tom, kterém konkrétním novináři, aby zvážil jaksi své působení, aby ověřoval své věci, aby ctil soukromí osob a tak dále. A novináři nejsou mravnější či méně mravné než tato společnost. Prostě jsou mezi nimi lidé chytří, schopní, darební, já nevím, jakýkoliv jako mezi politiky a mezi jinými obyvateli prostě této planety. Takže já se obávám prostě těchto generalizací a mimo jiné, když jste mluvil o pohřbu Diany, princezny Diany, uvědomme si jednu věc, jak trošku ve stínu té smrti jsme zaznamenali zprávu o smrti matky Terezy, přitom ty obě ženy, byť každá asi úplně jiného původu, jiné životní dráhy, ale měly něco společného, jak přece jenom
ta zpráva o smrti matky Terezy byla trošku zasunuta. Tady vidíte, jaká je role médií prostě v tomto světě. Dobře, máte pocit, že ten smutek nad smrtí Diany není jaksi upřiměřený, uměrný významu její osobnosti, že to je trošku nadnesené. Určitě je. Já si myslím, že ona vykonala velmi mnoho. Ona vykročila prostě k tomu druhému člověku v tomto světě velice komplikovaném a co si konkrétního pro lidi handicapované prostě udělala. Já jen chci říci, že asi nebýt sdělovacích prostředků, tak by tato její role nebyla tak známa, nebyla by takto spopularizovaná, takže ono to má všechno prostě dvě stránky a je třeba velmi pečlivě vážit slova. Takže dejme slovo opozici. Já si v tomto případě myslím, že zejména pohřeb Diany ukázal, jakou roli hrají média v našem světě. Média z ní udělali součást mnoha domácností. A ti lidé, kteří přišli na pohřeb jako osobě, kterou dobře znali, se kterou se ztotožňovali. A když se budeme bavit o té vině, tak oni byli zvědaví na její osobnost a ti fotografové, novináři, ti vykonávali jenom to, co si ta veřejnost žádala, protože ona o tom svém členu domácnosti chtěla vědět co nejvíc. Já si myslím, že teď všichni vědí, že tato zvědavost může ubližovat. A že nemyslím si, že by to omezilo svobodu tisku, protože tisk musí dělat to, co dělá, ale že to třeba omezí tu touhu vědět všechno na straně toho publika. A myslím si, že když už se budeme bavit o tom, kdo zavinil její smrt, tak také to bylo nedodržení dopravních předpisů. V tunelu se jezdí 40, ne 200. Můžu ještě k tomu jednu věc. To se objevalo takový názor ve sdělovacích prostředcích, že v podstatě tady existuje jakási poptávka po koukání se tou klíčovou dírkou, jakási společenská objednávka, které se přizpůsobuje ta nabídka. To znamená, novináři na společenskou objednávku vytváří prostě tyto typy reportáží, fotografií a tak dále. Já si myslím, že takhle jednoduše prostě to v tom světě nemůže platit. Že jedna věc je, co chtějí lidé vidět, ale druhá věc je, že i ta nabídková strana musí být vázána nějakými pravidly, nějakými etickými normami a možná někdy i právními regulemi. Dobře, ale byl byste tedy pro nějaký zákon, který by toto nějakým způsobem omezoval? Asi ne pro zákon, ale pro jakési vytváření prostě určitého systému morálních norem, které omezí tu nabídku, protože ty lidé také poptávají se po tomto typu zboží prostě proto, že jim ho někdo nabízí. A já si myslím, že to je vážná úvaha o tom, jestli můžeme jenom ten svět redukovat na to, že když někdo něco chce, tak mu to prostě dám. Já také musím tím typem nabídky trošičku formovat toho člověka a to je taky role sdělovacích prostředků. Já jsem jenom chtěl říct, že ta regulace může být pouze etická. Ano. A že té etické regulace, nikoli v zákonem, ano. A té etické regulaci může napomoc právě tragický osud princezny Diany. Dobře, pane, já teďka trochu maličko přeruším tuhle takovou intelektuálnější diskuzi a půjdu na tu politickou rovinu. Ten řidič, jak se ukázalo, jak jste správně říkali, jel skoro 200 a byl dost opilý, naměřil mu 1,7 promile alkoholu v krvi. Myslíte si, že u nás je dostatečně zařízeno, aby řidiči, teď mluvím o politicích, chráněných osob, je nevystavovali smrtelnému riziku, podobně jako tento řidič vystavil smrtelnému riziku princeznu Dianu? Měli jsme tady nedávno jeden případ na železničním přejezdu s panem prezidentem, takže jak to je? Já si myslím, že řidiči ústavních činitelů nemohou nedodržovat prostě dopravní předpisy ze vším všudy. Faktem je ta jistá výjimka v těch mimořádných situacích, jaksi použití toho majáčku s tím zvukovým výstražným zařízením. Já bych byl rád, kdyby to politici používali co možná nejméně, i když chápu, že třeba v té husté pražské dopravě se dostat někdy do úřadu vlády je strašně komplikované, ale nemělo by to být jakási absolutní přednost v jízdě, to určitě prostě ne, a mělo by to být vždycky spojeno s výkonem té funkce. A už vůbec bych jaksi byl proti tomu, a víte, že nynější vyhláška zrušila takovou tu privilegovanost těch značek F pro zkušební jezdce. Víte, že to používal prostě kde kdo, že ty továrny to rozdávaly významným
podnikatelům, kteří nemnozí, minimálně jeden z nich zaplatil životem, druhý byl vážně zraněn. Takže trošku ohleduplnosti, jaksi ze strany i politiků, protože ten politik vedle toho řidiče sedí a tak jaksi také na něj musí působit. A já si myslím, že podle toho, jak se chovají auta ústavních činitelů, tak to zase vytváří prostě určité normy chování na těch silnicích. Teď se ukázalo, že hned, že vlastně ti řidiči se ani nemusí obávat dechové zkoušky, že vlastně je těžko kontrolovat, zda pili před jízdou. Tak kdyby se dopustili dopravní nehody, tak se musí podrobit dechové zkoušce jako kterýkoliv jiný řidič. Já se jinak obecně domnívám, že jakákoliv privilegia se s demokracií příliš nesnášejí. Ta privilegia jsme podědili po minulém režimu, právě toto právo té zvláštní jízdy. Měnilo se to v průběhu těch 7 let. Já jsem velmi rád, že teď ta poslední vyhláška to zrušila. Já osobně si nemyslím, že by měl mít politik stejné právo na rychlou jízdu jako třeba sanitka. Myslím, že vždycky až za ní. Určitě. Dobře, pánové, děkuji, pojďme dál. Ministr vnitra Jan Ruml minulý týden vyzval předsedu poslanecké sněmovny Miloše Zemana, aby vysvětlil své výroky, že česká rozvědka odrazovala alžírskou vládu ve věci nákupu českých tanků. Předseda parlamentní komise pro kontrolu BIS Jaroslav Bašta považuje za absurdní, aby se BIS angažovala v této kauze. Sám Ruml uvažuje o tom, že iniciuje odvolání Zemana z funkce předsedy poslanecké sněmovny. Tak, pánové, kdo tady přestřelil? Pan Zeman, když pustil do sdělovacích prostředků takovou dosti třaskavou záležitost na výstavě Země živitelka, nebo pan minister, když se rezolutně prohlásil, že bude usilovat o jeho odvolání? Já si myslím, že tady v tom případě by bylo vhodné, kdybyste se na to podívali zorným pohledem, nebo tím úhlem, z jakého to vidí sociální demokracie a její předseda. 11.8. ho navštívil velvyslanec Alžírské republiky v Praze, pan Šarif Miziani. Udělal to po předchozí domluvě s předsedou poslaneckého klubu Stanislavem Grossem. Na začátku zdůraznil dvě věci. Za prvé, že Miloše Zemana nenavštěvuje jako předsedu parlamentu, ale jako předsedu největší politické strany, a za druhé, že tak činí z pověření alžírské vlády. Informoval ho o tom, že do celé záležitosti vedle RDP Group intervenovala do toho prodeje tanku, intervenovala také tajná služba pod ministerstvem vnitra. Miloš Zeman toto asi potom, to je známo, asi o týden později sdělil na Zemi živitelce sdělovacím prostředkům. Od té doby se tahne ta aféra, reakce pana ministra je známá také. Já bych to jenom trochu shrnul, takže z tohohle pohledu mně připadá počínání pana ministra trošku nelogické, protože za prvé velvyslanec navštívil Miloše Zemana asi 6 neděl poté, co poprvé kontaktoval českou vládu, které si stěžoval na něco podobného. Pan velvyslanec je bývalý alžírský ministr vnitra, takže je krajně nepravděpodobné, že by si mohl plést, které české rozvědky jsou pod, nebo tajné služby jsou pod ministerstvo vnitra zařazeno, které nikoliv. Nicméně vyšetřování se soustředilo na BIS, o které pan velvyslanec nemluvil, a do Paříže jel náměstek ředitele ÚZI, čili té rozvědky, na kterou si stěžoval. Já vím, že to, že stížnost vyšetřuje ten, na koho si stěžujete, je v rámci rezortu ministerstva vnitra poměrně běžná záležitost. Já to zažívám při interpelacích, ale v zahraničí to nemusí fungovat. Takže jako na základě toho, že podřízení pana ministra nic nezjistili, pan ministr žádá odvolání Miloše Zemana. Mně to připadá, z tohoto pohledu mně to připadá všechno velmi neudivné. Ale měli jste to, nebo měl to pan Zeman nějakým způsobem potvrzené jinak, než od alžírského vyslance, to, že se Úřad pro zahraniční styky a informace v té věci nějak angažoval?
když to pustil, má když to pustil předseda opoziční, já vám položím jinou otázku, má předseda opoziční strany nebo dokonce i předseda parlamentu kroky, kterými by mohl toto tvrzení ověřit, kromě toho, že by se dotázal na stejném místě, na kterém se předtím tázal pan velvyslanec, který si pak následně šel stěžovat předsedovi opoziční strany? Chcete říct, že nemá, že to bylo v pořádku, tedy že to, ta forma, jakou to pustil Miloš Zeman do sdělovacích prostředků? Miloš Zeman zvolil tu formu, kterou považoval v tomto případě za vhodnou, mohl mít z toho jednání pocit, že si alžírská strana přeje, aby to bylo zveřejněno. Dobře, pane ministře. Já musím korigovat některá fakta. Pan velvyslanec s žádnými vládními činiteli nehovořil o konkrétních státních institucích nikdy. Poprvé od alžírského velvyslance údajně konkrétní státní instituce, v této případě ministerstvo vnitra nebo jeho zpravodajská služba, zazněla při setkání s Milošem Zemanem. To je naprosto nepochybně doloženo. To, že velvyslanec mluvil v pověření alžírské vlády, velvyslanec je zástupce alžírské vlády, není třeba to zdůrazňovat. A náměstek ředitele UZSI nejel do Paříže nic vyjednávat, ten jel tam vyšetřovat. Protože ta první informace neoficiální zněla tak, že mělo jít údajně o pracovníka BIS, který se vydával za pracovníka kanceláře ministra vnitra. Proto jsem poslal náměstka ředitele UZSI, který má kontakty s alžírskou zpravodajskou službou z věcné příslušnosti. A alžírská tajná služba toto popřela a popřela účast jakékoliv jiné státní instituce. Do toho pak přišla návštěva velvyslance Alžíru u pana Zemana a pan Zeman zveřejnil to, co mu údajně pan velvyslanec říkal. Já nevím, co mu říkal, já jsem u toho nebyl. Nevím, jestli tam třeba také nemohlo dojít k nějaké desinterpretaci při překladu a tak dále. Nevím, nechci to prostě vůbec rozebírat. Ale Miloš Zeman měl samozřejmě prostě ještě jiné možnosti, než na Země živitelce toto sdělit veřejnosti. On je předseda poslanecké sněmovny, on měl zavolat ministra vnitra, sdělit mu toto a žádat o vysvětlení. A kdyby nebyl uspokojen tím vysvětlení, tak potom mohl tu věc zveřejnit nebo si prokonzultovat to s předsedou vlády, s ministrem zahraničí, všechno toto mohl udělat. Takto vyřčené toto obvinění je prostě něco neuvěřitelného. Za prvé to diskredituje naší zemi vůbec diplomatickému sboru a za druhé prostě to není nikde doloženo. A vzhledem k tomu, že já nemám prostě jinou obranu vůči podobným obviněním pana Zemana, není to první obvinění, a protože pan Zeman není jenom předseda sociální demokracie, je předseda zákonodárného sboru, jedné sněmovny zákonodárného sboru, tak si myslím, že člověk v tomto postavení nemůže tyto věci dělat a pokud je dělá, nemůže zastávat tu funkci. Proto já budu navrhovat i odvolání. Čili trváte na tom? Trvám na tom. Dobře. Pane ministře, já vás nechci chytat za slovo, ale ve vašem vysvětlení jsou samozřejmě i tak, jak to podáváte, jisté logické mezery. V tom případě je samozřejmě podle vaší verze pak nepochopitelné počínání alžírského velvyslance. Ale vy v tomto případě, jako já trvám na tom, že podle mých informací bylo informováno více státních institucí a více ústavních činitelů než pan Zeman ze strany Alžířanů. Ta reakce na to nebyla taková, aby alžírská strana byla spokojená. Já nevím, pane Baštok, kdo byl informován. Bylo informováno ministerstvo zahraničí a v té informaci žádná státní instituce zmíněna nebyla. Byly tam obavy o medializaci a obavy z toho, že by někdo mohl zasahovat. To vím přesně, protože vím, jak je zápis toho jednání. A dále byl kontaktován ministr Výborný a při té informaci nepadlo ministerstvo vnitra UZSI. To vím od pana ministra Výborného. Takže není pravda, že by bylo více a že stejným výsledkem nebylo. Proč se mi pan Zeman k tomu nějakým způsobem nevyjádřil? Teď hraje trošku takovou pozici mrtvého brouka, pokud tady jde o to obvinění. Já si myslím, že se k tomu vyjádřil dostatečně a já se kromě toho domnívám, že návštěva velvyslanců jak u předsedy opoziční strany nebo u předsedy sněmovny je natolik závažný akt, že to, co bylo proneseno, se opírá o důvody, které jsou relevantní. Já jsem se s titulem své funkce setkal skoro se všemi velvyslanci, kteří tady jsou.
A ať už to, co mi říkají, je nebo není relevantní, pravdivé či nepravdivé, jak si mě by nikdy nenapadlo s těmi dozdělovacích prostředků. Pokud by to byla závažná informace, tak by se samozřejmě snažil vždycky ověřovat, než bych s ní začal prostě pracovat. Tohle to prostě není už jenom z povahy věci absolutně prostě přípustné, aby se takovéto praktiky tady zaváděly. Pane ministře, já mám potom ještě jednu otázku. Pod vámi je Úřad pro zahraniční styky a informace. Ministerstvo vnitra má mimo jiné ve své gesci také ochranu ústavního zřízení. Pokud jste věděl, že tady dochází k podobným věcem, že tady kolují podobné, podle vašeho názoru, nepodložené zprávy, proč jste nějakým způsobem nereagoval? Proč se vaše ministerstvo a vaše podřízení mimo jiné nepostarali o to, aby nedošlo k dezinformaci vysokého ústavního činitele? Tady se dostáváme do situace, kdy není potvrzeno, že to byla dezinformace. Já jsem vysvětloval, že prostě ten mechanismus, který tam je, se dá vyložit i tak, jak jsem to vyložil. Je prostě na té druhé straně mohla být nespokojenost, na té alžírské straně mohla být nespokojenost s tím, jakým způsobem se jejich stížnost řeší. Protože stížnost nemůže řešit ten, na koho si stěžuje. Stížnost žádná s alžírské strany nepadla, s alžírské strany spadly obavy, aby ten obchod nebyl nějak manipulován. Říkám, že tam nepadl název žádné státní instituce a celá ta informace byla v poloze tak velmi neurčité prostě zprávy, že koho bych já o tom měl informovat. Já jsem udělal to, co jsem udělat měl, tu věc jsem nechal prošetřit. A prošetřením se prokázalo, že žádná státní instituce neingerovala do toho obchodního vztahu. Jestliže tady někdo mluví o nějakém faxu, který někdo někam poslal, ať ten fax přinese, podíváme se na něj, kdo ho podepsal, a pak můžeme prostě vyšetřovat nebo projednávat ty věci dále. Panové, nejsme tady všichni, vy, my, novináři a především veřejnost obětí určité lobbystické hry, čili nejsou v podstatě zatím vším pouze zájmy na jedné straně či dvou vývozů zbraní. Na jedné straně RDP Group, na druhé straně Omnipolu. A kvůli tomu tady je celá tahle tento tanec, který vede až k tomu. Já se osobně domnívám, že v tomto případě je to vrcholek ledovce, který spočívá, a ta jeho skrytá část pod tou hladinou je prostě v tom, že tady jsou dvě velké zbrojařské firmy, které mají velmi silné lobby, jak ve státní správě, tak ve vládě. Tady celá záležitost vznikla kolem prodeje 100 tanků. Obě dvě firmy mají poměrně zajímavé vztahy k jednotlivým ministerstvům. Obě dvě ministerstva kooperují, jedno ministerstvo obrany kooperuje s Omnipolem, ministerstvo vnitra na druhé straně má velmi úzké vztahy k RDP Group. Já když jsem si prohlížel novinové zprávy o tom, proč jsou prodávány některé věci bez výběrového řízení prostřednictvím těchto dvou firm, jednou z ministerstva obrany, jednou z ministerstva vnitra, s údivem jsem zjistil, že argumentace je naprosto stejná z obou stran, že by bylo příliš drahé vypisovat výběrová řízení. Čili jste přesvědčen, že to jsou prostě ekonomické lobby, které jsou spojeny s určitými politickými stranami. Já mluvím o tom, že žádná takováhle záležitost by se nemohla odehrát bez toho, že by tam existovalo nějaké reálné zázemí. A to reálné zázemí v tomto případě představoval jak spor o prodej 100 tanků, tak existence dvou vlivných zbrojařů. Kdyby tomu tak bylo, pane Vašto, tak z toho lze vyvozovat, že pan Miloš Zeman, který obvinil RDP Group, lobuje ve prospěch Omnipolu. To je naprosto jediný logický závěr, ale ono tomu tak není, bohužel já nevím. Jo. Prostě nikdo v tom obchodu s tanky explicitně nespochybnil jako prostředníka obchodní Omnipol. A vláda, pokud neprojednala prodej tanku nebo ho zamítla, tak to bylo z jiných důvodů, než z těch, že to obchodní organizací má být Omnipol. To znamená, tam nebyla šance pro jinou obchodní organizaci ty tanky prodat, protože ty tanky měl v rukou obchodně pouze Omnipol, nikdo jiný. Takže já bych v této chvíli
možná v tomto konkrétním případě neviděl tam ten střet těch obchodních firem, možná do budoucna to nikdo neví, ale v tomto konkrétním případě... Já, co k té obecné, tomu, co říkal pan Bašta, to znamená tomu spojení. Ministerstvo obrany je spojeno s Omnipolem, vy jste navázáni na RDP Group. Já jenom můžu říct jednu věc, že jsem byl interpelován v této věci poslancem opozice, myslím panem poslancem Filipem z KSČM, a odpověděl jsem mu tak, že poslanecká sněmovna uznala moji odpověď za dostatečnou. Vysvětlil jsem ty důvody, proč prodáváme ty věci tím způsobem, jakým je prodáváme. Není to v rozporu prostě s právním řádem této země a je to naprosto v pořádku. Jinak bych chtěl poukázat na jistou nesouměřitelnost těchto dvou případů. My přes RDP Group prodáváme naprosto zbytečný, přebytkový prostě materiál. To jsou ty tanky, nemalé, naprosto mizivé finanční hodnoty oproti obrovským kontraktům na druhé straně, takže abychom trošičku... Dobře, taky vy jste něco krátce... Já jsem chtěl jenom poznamenat, že v programu příští schůze výboru pro obranu a bezpečnost je tato záležitost jak těch tanků, tak a tím pádem Omnipolu, tak těch dalších záležitostí a tím pádem RDP Group zařazena. Já bych byl rád, kdyby pan Miloš Zeman ale přišel na tu schůzi brání bezpečnostního výboru, protože na předchozí, když se vyšetřovala kauza Kufřík, která také neprokázala, jak si to, že tady je náběh policejnímu státu za asistence ministra vnitra, tak nepřišel do jednání brání bezpečnostního výboru, tak byl by rád, kdyby tentokrát přišel. Jak to vypadá z jeho účastí? Tak to se musíte zeptat Miloše Zemana, nikoliv mě. Já nemůžu předjímat rozhodnutí předsedy sněmovny. Dobře, pánové, děkuji za názory k této věci, pojďme dál. Celkem 538 měst a obcí ve 34 okresech bylo postiženo během letošních povodní. Celkové škody se odhadují na 60 miliard korun. Z necelých 13 miliard, které má vláda k dispozici na odstraňování následků škod způsobených červencovými záplavami, už kabinet vydal necelých 8 miliard korun. Přesto byla vláda kritizována opozicí za to, že selhal varovný systém před povodní. Takže pánové, podcenilo ministerstvo životního prostředí varování před těmi povodněmi nebo ne? Pane ministře. Jestli k tomu mohu. Samozřejmě, že každá vláda je kritizovatelná za všech okolností, za všechno. Jo. Říkat, že je politické zneužívání té katastrofy tím, že vláda jaksi je kritizována, je nesmysl a vláda je dotknutelná i v tomto případě. Já si myslím, že jde o to, zdali selhal tu nějaký člověk instituce, možná jedno nějaké někde hlášení nebo tak, a vyvodit z těch chyb nějaké důsledky, nebo jestli selhal ten systém jako takový. Já si myslím, že ten systém neselhal, ten systém varování je přesně určen, jak má být, jak se má postupovat od těch nejnižších článků až po tu ústřední povodňovou komisi. Ani neselhal systém toho integrovaného záchranného systému, co je trošku problém u nás, že nemáme ty nadokresní jaksi řídící články pro ta krizová řízení, ať už regionální, protože regiony nejsou, nebo celostátní, a na těchto věcech nyní vláda intenzivně pracuje, vytváří celou tu krizovou legislativu, která mimochodem bude také odviset od toho, jak budou schváleny vyšší územně samosprávné celky a tak dále. Takže podle mě ten systém neselhal, ukázala se tam prostě celá řada chyb a nedostatků, z kterých je třeba si vzít poučení, to zcela jistě ano, ale myslím si, že vláda jak si může prokázat, že obstála v této těžké zkoušce. Dobře, čili pan poslanec Dostál, poslanec za sociální demokracii, který řekl, že v Olomouci byli občané varováni pouze svými vyjícími psy a nikoliv předpovodní, blížící se nikoliv úředník, je nesmysl, není to pravda. Já bych to nebral jako nadsázku, protože kolem těch povodní byla ve sněmovně velmi dlouhá debata a ta debata prokázala to, že neselhaly ty nejnižší články řízení státní správy, neselhaly okresy, neselhaly odborné orgány, což jsou povodí jednotlivých řek, ale selhaly střední a nejvyšší články, včetně ústřední povodňové komise. Tam došlo k tomu, že nebyl dán, že systém varování, který byl, tak se dotknul všech, kromě samotné vlády. Víte sám, že váš krizový štáb byl ustaven dřív než ústřední povodňová komise, kterou měl ustavit ministr, který je za to zodpovědný.
Došlo tam pro upřesnění pan ministr Skalický. Došlo tam k vyšlo najevo několik věcí, které vláda zanedbala za ty poslední léta právě v legislativní oblasti a v oblasti mezinárodních smluv. Neexistuje jediná smlouva s našimi sousedy, s Poláky, Slováky, Rakušany, Němci, kromě Ingolštatu, a která se týká něčeho jiného, která by upravovala koordinaci v případě velkých katastrof, přírodních katastrof a velkých nehod. Neexistuje, nebyla tam vyřešena například otázka toho, že bychom se připojili k meteorologickému evropskému centru v Readingu, což tady stojí 7 milionů korun. V tom případě bychom to varování dostali 3 dny předem a ne jenom 6 hodin, jako se stalo v tomto případě. Dobře, čili potvrzujete to, co říkal pan poslanec, dostali to jako selhání ministerstva životního prostředí. Já bych to rozšířil tak, že v tomto případě to nebylo pouhé selhání ministerstva životního prostředí. Tady se projevilo selhání, na rozdíl od pana ministra, si myslím, že zde se projevilo selhání systému, a toto selhání systému nahrazovali svojí obětavostí lidé, kteří pracovali přímo v těch povodních, nahrazovala to samospráva a nahrazovali to nejnižší složky státní správy. Tam jako jeden takový příklad, který mluví za všechno. Kolik miliard korun bylo odsouhlaseno původně na integrovaný záchranný systém, na systém spojení? Já si pamatuju na ty debaty, které byly o tom, co si vybereme. Nakonec se ty záchranáři mezi sebou domlouvali eurotely, které měly půjčené od podnikatelů. Dobře, takže dejme slovo panu ministrovi. Tak bohatý stát, abychom mohli v této chvíli platit, prostě dávat 100 miliony do spojovacích systémů. Prostě neměli jsme na to a musí se ten systém budovat postupně. Ale ten systém se buduje 3 roky a nedobudoval se. A ty peníze, se, v tomto případě by stálo za to překontrolovat, za co byly ty peníze vynaloženy. Tam jsou koncové systémy, které stojí 130 tisíc korun. Který ještě není dobudován. A co se týče mezinárodních smluv, k mezinárodním smlouvám jsou nutní vždycky dva partneři. My vedeme jednání s rakouskou, s polskou stranou, s německou o předcházení, prevenci havárií, příhraničních a tak dále. Mohu vám říct, jaké jsou komplikace ne na naší straně, ale na straně našich sousedů. A vy nemůžete jedním slovem říkat, že jaksi neselhaly státní instituce na té místní úrovni okresní, ale že selhal stát jako takový. To jsou taky státní instituce, ten stát za ně má odpovědnost, to je prodloužená ruka státu v těch jednotlivých okresech, v těch jednotlivých místech. A není to pravda, že nebýt jenom obětavosti lidí. Prostě tady stát reagoval. Ústřední povodňová komise má nějaký systém zvolávání, přečtěte si dobře ty instrukce všechny a zjistíte, že nezanedbala nic, protože se sešly místní povodňové komise, okresní, pak celého povodí, které včas varovali a tak dále. A teprve, když to začalo mít skutečně celostátní charakter, tak se sešla ústřední povodňová komise, zřídila krizový štáb, který začal koordinovat takové ty záchranné práce, které se koordinovat musí, protože těch vrtulníků tam lítalo mnoho, aby se tam navzájem prostě nepotkali a tak. Takže ten systém varování byl dostatečný. Málo se zapomíná na to, že řada obyvatel neposlechla toho systému varování a z toho vznikla celá řada následných komplikací. A já bych byl rád, kdybychom se přestali tady tahat o to, kdo v té chvíli možná udělal někde nějakou chybu. Já tvrdím, že státní systém neselhal v této chvíli a že bychom měli si z toho vzít poučení i do budoucna a že bychom neměli zapomenout na jednu věc, že tady z těch povodní je jedna obrovská pozitivní zkušenost, že lidé v této republice prostě neselhali, že to, co dělali, tak dělali správně. Byl bych nerad, kdyby se to ztratilo v tomhle tom zájmu. Ale to pan Bašta on říkal, že ti lidé neselhali, ale že ta vláda. Dobře, čili to je věc, kterou vy odmítáte. Protože koalice má ve sněmovně převahu, selhání státu odmítla i poslanecká sněmovna, ale já bych se hrozně rád... Už má převahu koalice, jsem si nevšiml. Při hlasování vždycky. Já bych se, pokud někdo z vás se nezdrží, já bych se rád vrátil zpátky k tomu, o čem jsme mluvili. My jsme nekritizovali vládu za to, že je to vhodná příležitost ji kritizovat. My jsme ji kritizovali z preventivních důvodů. My jsme totiž všimli, že vláda si nevzala poučení z chyb, které se staly při povodních na severní Moravě v roce 96.
a byli bychom velice rádi, kdyby se poučila z chyb, které se staly na severní Moravě v roce 97. Protože staletá voda může přijít v podstatě kdykoliv, kdekoliv, přes ten název staletá voda. My nemůžeme čekat další, nemůžeme být takový optimisti, abychom si mysleli, že například... Chcete říct, že vaše snaha kritizovat vládu byla vyvedena tímto ušlechtilým pozitivním záměrem? Napravit právě ty systémové chyby. A to bylo to, doplnit legislativu. Těžko může vytvořit takový systém opatření, aby zabránila vodě, která je více než 100 letá. Víte, že třeba všechny konstrukce u nás jsou stavěny na 20 letou, 50 letou, nejvíc 100 letou vodu, jestli přijde voda, která je prostě větší a stane se z toho obrovská katastrofa, tak vám nepomůžou žádný systémy, žádný zákony. Pomůže jenom chytrost těch lidí, obětavost v té chvíli, který jsou schopni prostě se dohodnout. A ten krizový management tady je a ten krizový management nesklamal. Máte pocit, že opozice rozsah z toho těží politicky? Určitě, teď jo. A zbytečně. Protože ten rozsah těch povodní byl takový, tak obrovský, že prostě nikdo s tím nemohl mít žádný zkušenosti a nic nemohl preventivně připravovat. My se musíme poučit z těch základních věcí a udělat všechno pro to, aby příště jsme byli připravenější, ale řeknu vám, zrovna jestli přijde ještě horší voda, tak nikdy prostě nemůžete zaručit, že beze zbytku prostě ten stát zvládne tuto situaci. To samozřejmě nemůže zaručit nikdo, nicméně trvám na tom, že legislativa nebyla dodržena, nebyla dotažena legislativa, která měla být již hotová podle usnesení vlády z roku 1993. A stejně tak ani nebyl dodržen stávající zákon. Například se svoláním ústředního povodňového štábu. O tom mluvil pan poslanec Dostál, zaznělo to tam velmi jasně. Nemá smysl, jak se nebudeme prostě přetahovat, každý máme na to jiný názor. Já myslím, že pan ministr Skalický dostatečně uvedl na pravou míru všechny námitky pana poslance Dostála. Dobře, pánové, děkuji, pojďme dál. Ministr vnitra Jan Ruml potvrdil svůj úmysl opustit do konce letošního roku ministerské křeslo. Závěr tohoto roku je podle něj termínem, který si stanovil už dávno. Po odchodu z funkce chce být Ruml řadovým poslancem a v klidu se rozhodnout o svém dalším působení v politice. Naposledy nabídl Ruml svou rezignaci v červnu. Tehdy uvedl, že je služebně nejstarším ministrem vnitra v Evropě. Takže pane ministře, jste opravdu rozhodnout to tentokrát dokonat? To je trošku taková zvláštní situace. Tady sedím se svým stínovým kolegou a mám tady mluvit o věci, která má i osobní rozměr a to téma se moc nepatří, nicméně. A já se budu snažit mluvit trochu obecněji. Dobře, ale já se pokusím ten obecní rozměr Já jsem v jisté politické situaci chtěl přispět k řešení té krize a nabídl jsem svoji rezignaci a měl jsem k tomu samozřejmě důvody vážné, které nepominuly tím, že pominula ta krizová situace. A jenom shodou okolností jsem v té funkci zůstal. Byla to skutečně shoda okolností, že ten kandidát, který byl za mě, prostě tu funkci odmítl a pan prezident odmítl v této improvizované chvíli, aby vláda navrhla rychle jiného kandidáta. Takže ty důvody trvají a já myslím, že to je jedna z příčin, proč to mé rozhodnutí trvá. Druhá věc je ještě také trošku osobnější, než budeme třeba mluvit o tom, jak politici odchází či neodchází ze svých funkcí. A co to znamená, je, že já jsem skutečně již 7 let na ministerstvu vnitra, z toho 5 let ministrem vnitra a já mám někdy takový pocit, takové magické číslo 7, takové egyptsko-židovské, že po 7 letech se má člověk začít sebe obnovovat, že nemůže ten politik žít jenom těmi mechanismy, které určují jeho konání ze dne na den, z týdne na týden. Že musí se trošičku vrátit ke kořenům věcí, ke zdrojům svého poznání, rozšířit si svou podstatu. Pak jinak té politice už nedává prostě to, co té politice má ten politik dát, také kus prostě své osobní zkušenosti, svého poznání, prostě svého klidu, svého nadhledu, svého rozumu. A já to cítím, že já bych měl se takto začít prostě sebe obnovovat a zdali se jednou do té politiky vrátím nebo nikoliv, to je věc toho, jestli budu chtít a jestli tu důvěru někdy v budoucnu třeba znova dostanu. Já bych jenom chtěl říci, že odchod z funkce není odchodem z politiky. Že člověk, který se celý život zajímá o politiku jako já,
tak vždycky bude mít na tu politiku vliv, byť nebude prostě ve funkci ministra, tak si najde určitě nějaký způsob, jak tu politiku může ovlivňovat. Takže nedržme se prostě těch funkcí jenom proto, že ta funkce znamená jaksi takový ten vrcholný atak s tou politikou. I na jiných místech lze provozovat politiku poměrně účinně. Sehrály v tom nějakou roli, hned to mám na slovo, sehrály v tom roli nějakou útoky ze strany Miloše Zemana nebo... Tak to bych musel odejít už moc dávno, to určitě ne, protože to... Budete mít radost, až pan minister odejde? Já bych na to zareagoval trošku jinak. Já chápu tuto sebereflexi pana ministra a jeho zamyšlení nad tím, ale rád bych mu připomněl jednu věc. On kromě toho, že je politikem, tak je také vysokým státním úředníkem a řídí velmi velkou firmu. Je krajně neprofesionální oznamovat své rozhodnutí v takovém dlouhém předstihu, protože chtě nechtě tím destabilizujete situaci uvnitř ministerstva, uvnitř té instituce, kterou řídíte. A já se domnívám, že v případě, že se někdo rozhodne odejít z funkce, tak většinou to má udělat, ne to avizovat. Jako příklad... Chtěla by to pan ministr udělal hned. Ne, jako příklad v tomhle bych rád uvedl pana ministra Dlouhého, kde tuším mezi těma vízem a odchodem byl asi týden. Tam je zodpovědnost, tam prostě existují věci, které souvisí s teorií řízení. Tam je zodpovědnost k těm podřízeným, zodpovědnost k chodu instituce. Že máte pocit, že ty úředníci na ministerstvu vnitra teď budou liknavější, nebudou tak poslouchat, nebo... Já, kdybych byl zlomyslný, tak bych ocitoval slova pana ministra vnitra o tom, co se děje na ministerstvu, když opozice ministra příliš razantně kritizuje, jak je ta policie ten živý, citlivý organismus, který se vždy zachvěje, když se zachvěje postavení pana ministra. Dobře, jenom krátce ta osobní, aby jsme taky byli osobnější trošku i na vás. Budete spokojen, až pan ministr odejde, nebo budete mít to radost? Já si myslím, tyto pocity skutečně do politiky nepatří. Dobře. Já můžu ještě k tomu něco, co říkal pan Bašta. Zaprvé já jsem jiný typ politika než pan Dlouhý, každý prostě se chová podle svého naturelu. A tady je taky třeba vidět, ta odpovědnost určité instituci taky je, a která je obrovská, to ministerstvo je nesouměřitelně s ministerstvem průmyslu a obchodu, je také odpovědnost za příštího nástupce. A já nemůžu ze dne na den prostě, že odejdu a zvalit si kufry a prostě zmizet. Si musím nějaký odpovědně zamýšlet, kdo půjde na mé místo. Není to moje věc, je to věc mé politické strany a koaličních dohod samozřejmě. A já musím s určitým předtím avízovat tento svůj úmysl, aby bylo možné hledat věrohodné prostě kandidáty na tuto funkci. A já si jsem přesvědčen o jedné věci, přes všechny problémy, které na tom ministerstvu byly, jsou a budou, že se mi podařilo vytvořit v tom úřadu i v policii takový systém, že bude fungovat i bez ohledu na to, že tam nebudu třeba já, nebo že oznámím, že za půl roku odejdu, že prostě ti lidé vidí, co mají dělat. Pracují prostě podle zákonu této země, mají svůj program, svůj koncepci, jsou kontrolováni parlamentem a že se možná někde rozvolní morálka, tak já si myslím, že zase není taková velká tragédie. Je třeba, aby to ministerstvo prostě fungovalo s jakýmkoliv ministrem. Takový je princip prostě demokratického státu. Pan Bašta tady trošku naznačil, já možná to přeženu, ale jako nakonec máme i signály z jiných ministerstev, že v případě takové to nejistoty někteří úředníci hned běhají do Lidového domu, nebo tak, čili tak, je tam určitá hned nelojalita. Tomu nejde vůbec zabránit nikdy, protože víte, že v době, kdy jsem nepomýšlel o svém odchodu, tak běhali někteří úředníci do Lidového domu, takže já bych, jaksi frekvence toho běhání není tak důležitá. Když bych to specifikoval, tak na tom samozřejmě je zvláštní, že většinou to byly lidi, které jste si vybral osobně vy. Nikoliv sociální. Kteří sami přišli. Já se teďka zeptám ještě na jednu věc. Nesouvisí ten váš odchod s určitým jakousi únavou, ztrátou energie uvnitř ODS samotné? Jako vyskytují se hlasy, že
i Václav Klaus určitě ztratil určitý prostě tah, který měl, že trošku jaksi ODS je znejistěná, nechci říct, že to jaksi jakoby balí, ale prostě je tam znát určitý jaksi nižší míra energie. ODS to určitě nebalí, je to strana, která samozřejmě je unavena tu odpovědností, kterou má, nicméně prostě pokud chce být věrohodná, chce být průkazná, chce usilovat o vítězství v dalších volbách, tak těžko může jaksi žít z minulé práce, z odpovědnosti a nehledat nové zdroje energie a negenerovat nové lidi. Máte pocit, že hledá, myslím, že ta energie je skutečně? Ta energie tam někde je, že hledáme i nové lidi, že samozřejmě ten proces je komplikován tím, že jsme neustále nuceni prostě řešit velmi složité prostě situace, takže na takové ty jaksi dlouhodobější politické koncepční vojny není zase tolik času, ale já jsem přesvědčen, že ODS najde svou prostě novou energii. Myslíte si, že tomu že nakonec to bylo obráceno dovnitř, přispějí taková prohlášení pana Macka, že prohraje ty volby. Mobilizuje to tu stranu nebo naopak jí to paralyzuje? To je trošku dvojsečná věc. Na jedné straně je to nevhodné, si myslím, vyjádření, a já si myslím, že to pan Macek ani takhle nemyslel. Na to snad to může i mobilizovat, protože to samozřejmě vede prostě k úvahám, zdali na tom nemůže být něco pravdy a hledání prostě čeho si, jak by se dala taková situace odvrátit. Jak vidíte tu vnitřní mobilizovanost ODS, tu... Vy jste samozřejmě strana, která tu energii má, protože se dere k moci a tak dále, jak to vidíte na druhé straně? Já se skutečně domnívám, že ODS vyčerpala své možnosti, hlavně svůj program, vyčerpala i potenciál, nejenom svůj, ale částečně i potenciál této země. A mám k tomu ještě jednu poznámku, která souvisí s tím, o čem mluvil na začátku pan ministr. Já se domnívám, že v demokracii se strany mimo jiné obrazují také tím, že jsou v opozici. A tato zkušenost jak ODS, tak mnoha dalším politikům schází. Už za sebou máme. To teoreticky platí. Vy nemáte za sebou takto. Vy jste někde byl u moci, pak v opozici a pak znovu jdete k moci, tu zkušenost nemáte. Vy potřebujete možná ještě jiný typ zkušenosti, možná také trošku víc odpovědnosti za stav veřejných věcí, to asi každá z nás potřebuje. Já nechci teď říkat, jestli jsme vyčerpali náš program, ten program tady je, protože je dán do roku 2000 a zcela jasně ukazuje ty kroky, které tady třeba prostě do toho roku 2000 udělat. Ten program se nevyčerpal. Možná, že se jaksi vyčerpali jaksi věrohodnost těch kroků vůči veřejnosti částečně. A úkolem každé politické strany je, aby tu důvěryhodnost získala zpátky. Do voleb máme ještě dostatečně dlouhou dobu a já jsem pevně přesvědčen, že se to ODS podaří. Já jenom krátce na vás, už vy jste říkal, že jste v opozici a že se na to chystáte, že už by vám to slušelo být u moci, kdy vás to přestane bavit být v opozici. To znamená, kdy budete chtít se aktivně pokoušet tu vládu skutečně fakticky svrhnout. Jak jistě víte, tak situace v poslanecké sněmovně je taková, že rozhodnutí o tom, kdy se to stane, neleží v rukou sociální demokracie, ale troufám si říct, že buď v rukou ODS, nebo některé další koaliční strany. Máte nějaký horizont? Bude to řekněme, dřív než na podzim příštího roku? Já se nedomnívám, protože to nemůžeme ovlivnit my. Dobře, pánové, děkuji, pojďme dál. Souboj o prodej karlovarské Becherovky, který vyhrála firma Valuebill, původně považovaná za outsidera soutěže, vyvolal dohady o motivech rozhodnutí vlády. Jednání ministrů o privatizaci Becherovky údajně nebylo jednoduché. Podle některých členů vlády vyhrála domácí firma s nejvyšší nabídkou. Podle kritiků rozhodnutí ovšem vyhrál jeden z nejslabších podnikatelských projektů. Takže pan předseda poslaneckého klubu sociální demokracie řekl poslanecké sněmovně, že to rozhodnutí vlády je překvapivé, nestandardní a vyvolávající řadu pochybností. Je tomu tak, pánové? Já se bohužel domnívám, že ano. I když budu respektovat to, že sociální demokracie a opozice jako taková nemůže mluvit do toho, kterou firmu si vybrala. Dobře, proč je to nestandardní? Proto, že podle našeho názoru nebyl zcela dodržen obchodní zákoník.
Já si nepamatuju přesně ten paragraf, pamatuju si jenom to, že vždy se stanovuje začátek soutěže a také se ale stanovuje i konec. Ten konec stanoven nebyl. Za druhé jsou tam jisté pochybnosti o tom, jak to bylo na tom začátku. Pokud vím, tak ta firma vznikla 17. dubna letošního roku. Je to SROčko, což je nestandardní prvek v tomto rozhodování. Ty ostatní byly akciové společnosti. Já bych položil otázku, zda v době toho vzniku a v době probíhání soutěže, vzpomněl jsem si na jiné kauzy, byla tato firma řádně zapsána v obchodním rejstříku. Zda tedy byly splněny úplně všechny podmínky, které jste měli. Máte nějaké ty, že nebyly? Nebo to jsou jenom takové pochybnosti? Že při běžné prohlídce můžeme mít zanedbané registry nebo databázy, prostě se tam nepovedlo najít. Ale to asi není na tomto nejdůležitější. Nejdůležitější prostě je, jak to rozhodování probíhalo, čím bylo doprovázeno, včetně peskování a proč vůbec probíhalo peskování pana ministra Zelence jako nepozorného žáčka, protože nepodal správnou informaci. Já bych jenom k tomu, ano, abych se vyjádřil naprosto konzistentně. Vláda nám neodpověděla a to je jedna z těch věcí, která mě na tom vadí nejvíc. Proč byla Becherovka privatizována? Proč bylo třeba privatizovat Becherovku? Čili zpochybňujete samotný princip privatizace. Obvykle se privatizují firmy, které mají nějaké problémy, které nevyrábějí, které mají špatný management, které mají dluhy, které neplatí daně. Toto všechno ta Becherovka nedělala. Ta Becherovka byla z tohoto pohledu a nikde jsem neslyšel, že by byla problémovým podnikem. Naopak, dobře, čili vy byste ji neprivatizovali. Nedostal jsem za prvé odpověď na to, proč je privatizována, a za druhé, proč byla privatizována zrovna tímto nestandardním způsobem. Tady šlo o privatizaci slovo největší likérky v Čechách, ne o obecní palírnu. Dobře, dejme slovo zástupci vlády. Já panu Baštu vůbec nerozumím. Proč by neměla být Becherovka privatizována? Přece tady tento stát se chce zbavit podniku a dát ji do soukromých rukou. Jako proč by neměla být privatizována? Kdybyste se ptal na státní dráhy, tak bych si řekl, dobře, a proč ne Becherovka? Co to je za dotaz? Vždyť jsme tady zprivatizovali tisíce podniků a ne kvůli tomu, že byli zadluženy, ale právě proto, aby líp prosperovali. My očekáváme od každé privatizace, že to vstoupí investor, že ta firma se začne rozvíjet, někdy to vyjde, někdy ne. To je jedna věc. Takže nevím, proč zpochybňujete privatizaci Becherovky. Druhá věc je, že Becherovka nebyla zprivatizována, to je třeba vidět. Bylo odprodáno 30% akcí státu soukromé společnosti a 59% akcí si stát nechává ve svém držení pro budoucnost. Zdali ta firma, která zvítězila, splní podmínky kupní smlouvy, pak v roce 2000 odprodá zbytek procent nebo neodprodá. V případě, že nesplní podmínky, dokonce bude muset za nominální cenu vrátit i těch 30% akcí. Ta kupní smlouva je rozhodující, protože tam jsou ty velmi jasné podmínky, které musí ta firma splnit. Takže to je další věc. Co se týče obchodní zákoník, to bylo veřejné výběrové řízení, na které se nevztahuje obchodní zákoník a vláda si vyčlenila, vyhradila právo rozhodnout v této věci. Co se týče SROčka, je zcela běžné, že pro případ privatizace se sdružují jednotlivé kapitálové firmy nebo firmy, kapitálové silné firmy do SROček prostě účelově kvůli tomu, aby mohli jít do nějaké soutěže. A samozřejmě, že okamžitě majetkem toho SROčka se stávají ty koupené akcie za těch 600 až 800 milionů korun teď v té první vlně, takže ona a kryjí jednotlivé firmy toho SROčka potom. Takže to není nic problematického, stávalo se to v minulých případech mnohdy také tak. A co se týče nějakých nejasností s panem ministrem Želencem, to nevím, o čem mluvíte. Vláda zcela normálně prostě pokračovala na půdě parlamentu ve svém jednání. Pravda je, že pan ministr Želenec oznámil na tiskové konferenci, že jste se nedohodli a že to bude za to formální chybu. Já bych upozornil ještě na jednu, podle mého názoru, závažnou formální chybu. Když vláda vypsala veřejnou soutěž, dala tam tři podmínky.
Vítězná firma nesplňuje, pokud se nemýlím, ani jednu z nich, což vláda obešla tím, že ona může svoje rozhodnutí změnit a udělala to. Ale to není pravda, ale nevyvolává to vy vůbec právě. Nevíte, vy vůbec nevíte, co kdo splnil nebo neplnil. Jste ty privatizační projekty neviděl, prostě co to tady povídáte. Ty privatizační projekty byly všechny srovnatelné, kromě jednoho jediného, to byl BEPRI, to byl manažerský privatizační projekt, protože management měl samozřejmě nejvíce informací, tak jeho projekt byl nejkvalitnější, to je pravda. Všechny byly srovnatelné, splnily kritéria té soutěže, co se týče ceny i toho, jak ochrání známku. Jinak by se těch pět firm vůbec nedostalo do toho finále, prostě všechny splnily ta kritéria té výběrové soutěže. Až jenom o to vybrat jednu z nich. Vláda velmi pečlivě o tom jednala, rozhodla se pro tuto firmu a říkám, tady je důležité to, jestli bude naplněna ta kritéria té kupní smlouvy. Pokud ne, tak ta firma jde od válu. Pokud ano, tak bude dále ten podnik rozvíjet. A já vám řeknu jednu věc, to je možná nejobecnější, nebo to je obecná pravda v těchto případech. Já vás upozorňuji, že by byl brán kdokoliv z těch pěti firm, tak by to byl stejný poprask. Protože tady bylo takových různých zájmů, lobby, různých prostě přesvědčování z nejrůznějších stran, že jsem přesvědčen o tom, že kdyby to vyhrála kterákoliv ta firma, tak by nespokojenost vždycky byla minimálně u těch čtyř, které to nevyhrály, které mají velmi silné lobby v poslanecké sněmovně, ve veřejnosti, ve sdělovacích prostředcích. Nedramatizujme to takhle. My se rozcházíme v tom základním, v tom, zda to bylo nutné prodávat. Od toho jste vláda opozice, od toho vládu, tak ji můžete znárodnit zase. Dobře, uvidíme, jak to dopadne. Zatím jistou formu znárodnění provádí vaše vláda, pane ministře. Můžete ji jako odlužení některých podniků před tím, než jsou znovu prodány. Je jistá forma znárodnění. Nevím, jestli to bude se lidem tady líbit, když budete znárodnit zprivatizované podniky. No. Pánové, děkuji, pojďme dál. Poslanecká sněmovna schválila vládní návrh novely zákona o státní sociální podpoře, který předpokládá omezení okruhu rodin pobírajících přídavky na dítě. Krácení sociálních výdajů berou všechny vládní strany jako nezbytný krok k tomu, aby vláda ještě letos ušetřila 1 miliardu korun a na přes rok více než 20 miliard. Pokud by těchto úspor nedosáhla, nemohla by sestavit na příští rok vyrovnaný rozpočet. Že pánové, jsou ty škrty, ty úspory nezbytné, případně tak, aby jsme mohli sestavit rozpočet, nebo případně jsou nedostatečné, měly by být větší? Já myslím, že jsou nezbytné a není to jenom omezování výdajů z té veřejné rozpočtové sféry, mezi které patří i ty sociální transfery, to znamená posunutí valorizace důchodů, anebo omezení počtu rodin, na které se stojí rodinné přídavky. Tam vláda samozřejmě potřebuje i tam ušetřit, protože celkový podíl těch sociálních transferů na veřejných rozpočtech 40% je strašně významná částka. Je třeba říci, že se tím nezastavuje jaksi růst těch dávek. Tady se akorát zmírňuje to tempo toho růstu. A samozřejmě to nejsou jediné zdroje, kterými vláda musí hledat pro to, aby byl vyrovnaný rozpočet. Uvažuje se o přesměrování prostředků FARE, o nějaké zahraniční půjčce, nějaké konkrétní projekty. Uvažuje se o tom, že by se možná zavedla jakási zvláštní forma daně, v úzovkách povodňové daně, která by byla jaksi zvýšením sazby z některé ze stávajících daní. A to jsou velmi živé diskuze, hledají se další prostě zdroje do toho rozpočtu v řádu 10 až 15 miliard, aby skutečně ten rozpočet schodkový nebyl, protože schodkový rozpočet znamená makroekonomickou nestabilitu a to se může projevit při vyplácení těch důchodů nebo pro důchodce a pro jiné vrstvy obyvatelstva daleko složitější než možná v omezení nějakých dávek v současné době. Dobře, v tomto případě mě samozřejmě silně vadí to, že vláda zná pouze jedinou cestu, jak naplňovat příjmovou stránku rozpočtu. To je přenášet ty problémy na bedra těch, kteří jsou nejchudší nebo kterých se to nejvíc dotkne. Tady se nedotkne těch nejchudších, tady to bylo sníženo pouze. Tady, jestliže to sečtete se vším, k čemu dochází v letošním roce a k čemu dojde na začátku příštího roku, tak se to především dotkne střední třídy, kterou posunujete tím pádem směrem dolů, právě tam, aby... Jako já jsem ještě nikde neviděl statistiku, která by ukazovala, kolik lidí bude po těchto
nejrůznějších opatřeních, zdraženích a dalších věcech závislých na státní podpoře. Jak se sníží jejich životní úroveň? Já se domnívám, že prostě tato vláda zná jenom tyto dva recepty. První z nich je přinášet zatížení formou nepřímých daní na co nejširší vrstvy obyvatel a šetřit. Druhý je prodávat. Jaký znáte recepty? Já se domnívám, že dobrý ekonom je především ten, který tu korunu vydělá, ne ten, který dokáže jenom ušetřit. Navíc ještě na jiných. To když privatizujete, když znárodníte tu Becherovku, jak na to možná vyděláte zase. To, že ta výrobní sféra nefunguje zatím s takovým nárůstem, aby jsme si mohli dovolit být bohatší, jak si to těžko ta vláda prostě může úplně přesně ovlivnit. Výrobní sféra nefunguje, protože byla zvolená špatná forma privatizace. Ale. A to přiznává i vládní ekonomové. Víte dobře, že výsledek ekonomické transformace je a výsledek zvolené formy privatizace je, že zatím jenom u málo podniků existuje konkrétní formu privatizace, ale nemyslíte formu privatizace Becherovky. To je daleko složitější, pane Bašte. Je to poněkud složitější a všimněte si, to s tím, že málo peněz v kapitálovém oběhu a tak dále, prostě to a málo peněz se vybírá na daní. Moc to, a co se týče výběru na daní, tak to je mimochodem jedna z věcí, které jsou velmi důležité pro tohle, to samozřejmě dovybrat daně, ale uvědomme si, že jsme posunuli splátky daní těm podnikům, které byly zasaženy povodněmi, tam ten daňový výpadek je také důležitý. Prostě celá řada, je to diverzifikace těch zdrojů, odkud je třeba ty peníze čerpat, aby ten rozpočet nevýběr daní je poměrně dost vysoký a je třeba tam rozlišit, co je nevýběr daní. Od podniků, které nezaplatili daně, je třeba okamžitě prostě dovybrat a sankcionovat za to, že neodevzdali. Druhá věc je, kde je jakási suma peněz z nevýběru daní u podniků, které třeba jsou zlikvidovány, které jsou v konkurzu a tak dále, které ty daně prostě už asi těžko zaplatí. Takže ale nikdo nechce rezignovat výběry daní, proboha, jako musíme ty daně vybírat zcela jistě. Ale já jsem chtěl, ještě sociální demokracie na jeden zdroj ještě. To jsou výnosy z malé privatizace, kde asi 23 miliard. Tady já bych předtím velice varoval, protože to jsou vázané peníze na břemena, která jsou v restituovaných objektech, na jejich náhrady. A za druhé pouštět tyto vázané peníze do ekonomiky by mělo i své inflační dopady. Takže sociální demokracie je chce použít na úhradu právě povodňových škod, proto mluvíme i o řízení povodňového fondu, odděleného státního. Tady se tak zase nelišíte. Ano. Já bych k tomu chtěl poznamenat jenom jedno, že tato vláda tady zavedla z hlediska Evropské unie velmi nepříznivou strukturu daní a chce ji dále prohlubovat. 75% daní jsou daně nepřímé, pouze 25% je hrazeno z nepřímé. To už je krátká odpověď. Jaksi, že tato daňová soustava, která je mimochodem moderní a navazuje na Evropskou unii, bude muset projít nějakou reformou v průběhu další doby. To je naprosto evidentní, musíme sloučit třeba dvě sazby daně z přidané hodnoty a tak dále. Ale celý ten daňový systém byl dělán v souladu prostě s daňovým systémem Evropské unie a to není, bych řekl, podstata té věci. Dobře, pánové, nedá se nic dělat. Musím to ukončit, jsme vyčerpali časový limit. Já vám děkuji, že jste přišli, děkuji za názory, které se zde přednesli, předvedli. S diváky se loučím, přeji hezké nedělní odpoledne a za týden opět na shledanou.